Co, Martine, slyšíš zase nějaký moudra na Facebooku, nebo? A ne, snažím se vymluvit, abych nemusel jít na party, proč trošíme? A tomu nepotřebuješ být verifikovaný, viď? Chtěl bys být verifikovaný? Modrý odškrtávátko už i na Facebooku není. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Volt. Máme objednané jídlo a i vy můžete mít objednané jídlo, pokud si stáhnete aplikaci, zaregistrujete se s kódem VLNKY a budete mít na první a druhou objednávku 100 slevu. Úžasné, horsták. 25 až 35 minut, ideální. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme Facebook. Řešíme pokračování skvělých nápadů na poli sociálních sítí a toho, jak ji budeme aktivně využívat a jak hrozně moc se nám líbí. Protože po velice úspěšném, troufl bych si říct, už můžeme zhodnotit úspěšném startu verifikované verze Twitteru, kdy máš teda, že jo, ten modré odškrtávátko, že jo, platíš si $8 měsíčně a v podstatě máš zajištěno, že tě nikdo nebude impersonovat. Verifikovaný Twitter existuje asi 8 let nebo ano, jak dlouho. Ano, ale já myslím vyloženě to Blue, já myslím Tesla Blue, tak. No, okay, To, co se neplatí Tesla, jo? Přesně tak. Okej. Já myslím Tesla Blue. Vlastně, ano, jde o to skvělé rozhodnutí nového majitele Twitteru, že teda bude spoplatňovat službu a následně bude poskytovat nějaké jako výhody těm lidem, který mají teda ten modrý odškrtávátko, které dříve patřilo ručně verifikovaným účtům, který prostě tam museli zaměstnance vyhodnotit, proč jako by ten člověk měl mít verifikovaný účet. To znamená, byly to různé instituce státní, že byly to veřejně známé osobnosti a tak dále. Tak pak se to rozdělilo, takže v podstatě kdokoliv ho může mít, s tím, že kdokoliv si zaplatí tady to modré odškrtávátko, myslím, tak vlastně ho tam bude mít a zároveň teda měl by mít, jak to je, Twitter bez reklam, měl by si mít zároveň to, měl by si mít, jakože jsi jako verifikovaný člověk, to znamená, že tě uvidí víc lidí, no a to je právě ten problém, je to trošku pay to win, protože budeš mít přednost v algoritmickém doporučování třeba. Já si nejsem si jestli už aplikovali to algoritmické doporučení, on to tvrdil jako, že to bude, on je tam hromada věcí, co tvrdil, že tam bude a ještě tam jako nezbytně není. A tam je řada různých problémů ještě, to znamená, že v první řadě tam mělo jít o to eliminovat tu impersonifikaci, k čemuž v podstatě jako s tím se pořád bojuje, no úplně moc to nefunguje. Jo, odradit od botů. Protože jako, ano. Když budeš chtít spamovat, tak si přece nepořídíš ten. Ano, za $8 účet, no, přesně. No a v podstatě to je teda tekon v tuhletu chvíli, tuším, když ještě pozastavíme rychle u toho Twitteru, tak v podstatě v lednu, aha, to se mi dobře načetlo, nevadí, ale v lednu tady toho roku to nevypadá úplně skvěle, protože v podstatě, kolik to bylo, to 290 tisíc lidí si to kupuje. Aha. A bylo by potřeba, aby to třeba pokrylo nějaký obrovský prachy, který si Musk půjčil na to, aby a musí platit každý rok na to, aby vlastně zalácoval ty dluhy, když si pořídil Twitter, tak tam by potřeboval tak jako přes 10 milionů platících uživatelů, v tuhle chvíli jich má 290 tisíc a nevypadá to, že by to nějak extrém rostlo. To znamená, že z toho finančního hlediska to není úplně skvělý, jsme na nějakých 3, max ani ne 4%. Nevím, ne, tady to je ještě sranda, že to nedluží Musk, dluží to Twitter. Jo. Co jsem nevěděl, že je možný, jo, ale ty můžeš vlastně koupit věc na dluh tak, že ta věc, co jsi koupil na dluh, je ta, co dluží ty prachy. Aha, jsem ani nevěděl, myslím, že to jde za ním tady to. Ne, on částečně, ano, tam jo. Jsou nějaký jako Muskovo prachy, co teda jako vytáhl z peněženky, ale ten dluh, který tam je psaný na tu firmu. Mhm. No, takže ta firma dluží ty prachy, ne Musk. Jo, ok. No, což je tak jako, ale znamená to, že musí splácet nějakou miliardu, no. Jako, no, miliardu ročně, no, dolarů teda. No, to jako není špatný, no, s tím se dá pracovat. Není to úplně bombice, no. No a teďkon teda před pár dny Mark Zuckerberg oznámil, že teda Facebook přichází s vlastní variantou, ne, že by to popsal takhle, prostě má službu, která s tím vůbec nemá nic společného, jmenuje se Meta Verified, dostaneš tady nějaký oznamovátko a s tím, že ta pointa zase má být jako zefektivnění služeb v podstatě pro zákazníky. Tady když si přečteš ten jejich post, tak to je takový ten klasický korporátní to, který pak si v tom musíš najít, co vlastně tím myslej. No a v základu. V první řadě, Martine, dostaneš Verified Badge. To znamená, že budeš mít takový to odškrtávátko krásný modrý, že jo? Což znamená, že tvůj účet byl identifikován pomocí tvého ID. Government ID, to znamená občanka. Oh, tak to je aspoň lepší, jak teda Twitter, no. Protože Twitter to měl vyložený, nebo zaplatil si, tak no. Jsi evidentně spolehlivý člověk. Takže tady to máš vyloženě s občankou, což má právě svoje jako pozitiva ohledně identifikace, zároveň lidi říkají, jo, jakou mám jistotu, že budete nakládat s mýma citlivými takovými údajema. Je to dál, Facebook, máš jistotu, že nebudou. To je pravda.
takže takhle. Je to teda přes IDčko vyloženě, je to teda přes občanku v češtině, tak. Zároveň dostaneš více ochrany proti personifikaci, impersonifikaci od jiných lidí. To znamená, že v podstatě se bude aktivně monitorovat po lidech, který jako účty, který by mohli se tě snažit jako parodovat nějakým způsobem. Což zase no, parodie, impersonifikace, to jsem docela zvědavý. Na tom Facebooku, tady v tom smyslu, jako ve smyslu Twitteru, není zase tak častý problém. Jakože Ovčáček by ti mohl povídat, ale to je jako pravda, no. Jakože OK, jako je trochu menší, troufl bych si říct, ale jak, ano, pořád tam je, no. Jako, to je tady jedna z těch věcí. Tak. S tím, že zároveň help when you need it znamená, že budeš mít jako lepší přístup k tomu. Což jako technickou podporu. Budeš mít technickou podporu, jakože třeba i ve formě skutečného člověka. Ne, to není možný. Což zjistit, že by to někde mohl udělat Google třeba, to už si by to představit, že by se YouTube mohl někdo mluvit se skutečným člověkem na YouTube. Jako, bylo by to skvělý, ale fantazie, co? To je úplně nesmysl, ty vole. No, což jako... Nemá o tom Asimov nějaký román, ty vole. Jako, a mě upřímně, i u Facebooku mi to přijde docela brutální, protože jako, že si zaplatíš a budeš mít access to a real person, takže ten problém, který celou dobu existoval, ohledně toho, že neměli prachy nebo nechtěli platit moderátory na různý lokalizované obsahy, aby řešili třeba špatné rozhodnutí tý umělý toho více algoritmu a tak dále, tak najednou teda, kde se ženou ten support, jako, nebo... To právě z těch prachů, že jo? Ty ušetřili. No to je, co dostanou teďka, jo, že jo? Jo, takže prostě to bude jako, aha, no, takže se najmou lidi na tohle teda. No. No, jo no, super. Takže to je další věc, zároveň... Tak jelikož si na to stěžuje tolik lidí, jak bys doufal, že, jako, že pravděpodobně... Dobře, a bude to řešit ty problémy, anebo to bude prostě jenom support toho, jakože, že pokud si jo, takhle, takže pokud ty si zaplatíš, tak ti vyřešíme to, co nám špatně rozhodl ten... to je to, co si myslím, no. Aha, jako to dává smysl, no. Ty jako, to dává smysl. Jako nechceš aby jsme ti soustavně strážili příspěvky a tak dále. My jsme vás vyslyšeli, my jsme vás vyslyšeli, jak nás jebete poslední roky za to, jak tady to má problém, takže my vám to poskytneme. Za prachy. I will provide that service for money. ale tak jako, když to vezmeš, tak jo, to dává smysl, že to je drahý, no, jako řeší to člověk. Nejhorší zase je podobně jako s Twitterem, že právě jako řada jako uživatelů, kteří se tady to nebudou dělat, že jo, furt to bude rozmíchávat ty problémy, jaký tam byly, zvlášť. Jo? A hlavně přesně, my se na to furt koukáme to optikou té Evropy a Severní Ameriky, což jestli něco, tak u Facebooku zrovna ještě jako víc méně relevantní než u Twitteru, kde prostě 10% uživatelů jako Facebooku je z Evropy a Severní Ameriky. Jako jsem zvědavý, jak to bude fungovat v těch hromadě dalších států, kde je Facebook nejpopulárnější, ale v pohodě, kde právě bylo míň těch lidí, kteří se tomu věnovali, jakože ta podpora. Jo, dobrý, budou na to prachy v netě. A jestli ta cena bude stejná, nebo bude skalovaná na země, protože $12 vole v Kambodži, nebo víš co, v řadě jako chudších zemí jihovýchodní Asie, třeba není to samý jako $12 pro nás zhýčkané, spovykané středoevropany, že jo? Západňáky. Ano, přesně no, tak. Nicméně dál, a tady máme ten krásný pay to win. Increased visibility and reach. To znamená, že trošku si asi předpásíš něco jako to, co už musíš dělat u stránek jakoby firemních, že jo, kdy musíš, aby si vůbec docílil na ty, co tě lajkujou, tak si musíš platit propagaci příspěvků, že jo. Tak remember reach, With prominence in some areas of platform, like research, comments and recommendations, no v podstatě, ano. Mm-hmm. Algoritmický doporučování víc, protože si platíš, no. A exkluzivní featurey, což to express yourself in unique ways asi znamená, že dostaneš nový emotikony, nový hovadiny, další, který ti prostě umožňujou sdílet příspěvky jiným způsobem. A třeba, jako, jestli by bylo něco fajn, tak třeba, aby nefungovalo algoritmický downgrade, když linkuju externí zdroj, to by bylo třeba fajn, jako, to by to tím člověk chvilku jako uvažoval. Protože ve chvíli, kdy linkneš YouTube nebo cokoliv externího, tak Facebook řekne, aha, OK, dobrý. To nás nezajímá vůbec, to vede někam jinam, čau. Ne, ale jako, že takhle, pro firmu si dokážu představit, že to je, jako, je docela atraktivní, no, akorát, že mi přijde, že to je, že to, co to skutečně by potom muselo dělat, by bylo tak jako marginální. Hmm. No, protože zase za druhou stranu, je to prostě fakt jako na Alchemistr hodíš prostě $12 měsíčně a máš lepší dosahy a lepší vyhledávání a tak, ne, to ne, to je moc levný. To je, to je pravděpodobně dělaný vyložené osobní účty. Hmm. Jakože vysoce pravděpodobně to je vyložené osobní účty a ne na ty stránky. No, protože oni mají nějak řešený, ne, už teďkon, že pokud seš firma, tak bys měl být skutečně jako prostě hlášený jako firma, že jo, stejně tak jako většinou jsou pravidla na to, že jo, seš člověk prostě skutečný, který tady, je to v pravidlech minimálně, že jo, který tady je pravda, že já nevím, jak bych asi scháněl tu občanku pro toho alchemista. Jo, to by bylo docela jako zajímavý, no, kreativní, to nevím, nevím, kde přesně na černém trhu, to jo. To znamená, že v podstatě minimální, tady jsou nějaký podmínky, musí být aspoň 18, to znamená, že mladší uživatelé prostě mají
tady v tom chvíli, tady tu chvíli smůlu. Což je stejně jako zajímavý, protože občanku máš od 15, takže je evidentní, že jako nevím, jestli to bude lišit napříč státama, nebo jako nevím co. Ano. Jako na druhou stranu, kdo pod 18 používá Facebook, jakože... Bude to vlastně na Messenger? No to ne, to napsali, Facebook psali, ne Messenger, takže to je otázka. No a následně budeš muset udělat teda to, budeš muset mít to, prostě profilovou fotku. To je další věc, profilová fotka, která matchuje s tvým IDčkem. A nevím, jestli to bude jako, že bude muset být zobrazená, nebo jestli oni to bude pro jejich interní databázi. A asi musí být rozpoznavatelné. No jasně, no. Každopádně zase samozřejmě pro společnost, která zastupovně zakládá z daty, bude mít naší občanku a samozřejmě reálnou fotku, kterou tam nikdy mít nemusel. Cosplayers do not apply. Ano. No a pak tady máme zas to, že prostě aktivní monitoring toho, když se někdo bude snažit jako personifikovat. S tím, že v tuto chvíli to rozjíždí v Austrálii na Novém Zélandu. A následně teda uvidíme. Což já tady tak koukám, tyjo. Tam je to, jaký je kurz toho dolaru australského? No, jako není to 20 dobrý, australských dolarů na webu, 25 na iOS a Android. Jo, počkej, takže mobilní... Mobilní verze je dražší, já myslím, že jakože iOS je dražší a on je... Ne, to je OK, hele, ten důvod ti vysvětlím jednoduše, to je když to děláš na mobilu, tak platíš za placení Google Store, Play jako? A... Jo, Storeu, jo, okay. App Store, proto. Takže to znamená, že když to děláš na webu, tak... Jasně řečeno, businesses are not eligible to apply for Meta Verify, no, at this time. Jo, no, ale jasně, ale tak... Takže jednou jako, uděláš tu občanku, jasně, to tak či, ne, ale tak či tak, jakože no. nebude to mít ty výhody, které by ve skutečnosti negovaly, že jo, no, jasně. Ten reklamní potenciál. No a hlavně to bude pravděpodobně za jinou cenu, než ta 12 dolarů, že jo, to jako, co no, se budeme povídat, že jo. Takže v podstatě to, co oni dělají teda, je zajímavý, že se to stáčí k tomu, co původně si ty platformy jsme si mysleli, že nikdy nebudou, že jo. To znamená, že, jakoby, že to bude ta služba, za kterou se neplatí, že jo. A jejich argument v podstatě je, že ty služby, které po nás chcete, stojí peníze. A my musíme přece někde vzít peníze. takže my si je vezmeme s dovolením teda od vás, no. Takže jeden z častých argumentů byl, neměla by tady to být jako součást té služby, kterou vy poskytujete z těch jako výhod a obrovských příjmů, který z toho máte, no a v podstatě jako ne, no. Takže když chci sbírat data, tak jako není lepší než sbírat data kreditky, ne? Proč nesbírat data i peníze? Není to prostě lepší? Řekl si Twitter i Facebook, a jako jo, no, takže... Mě by zajímalo v tomhle ohledu hlavně, jak moc jako ty potřebuješ mít těch uživatelů, aby si šel jako do těch černých čísel. Tím myslím jako čistě jenom jako, že kdy se ti to vyplatí aspoň vyvinout jako systém. Jo. No, protože máš, máš prostě takový ty věci, že prostě, ok, řekneme, že to je 100 000 lidí, a jak si řekneš, no to je, ale jako, chtěli bychom miliardy, aby to mělo jako lidi, ale, jak aspoň nestrácíme prachy, jako. Jako myslíš ohledně toho subscription, toho odběru? No, jako, že, tak jako někdo musel vytvořit ten systém, že jo, tu stránku, všechny ty jako algoritmy zatím a tak dále. No, že? jasně, což zase já nevím, jaký čísla si představili třeba na tom Twitteru, no, ale jako zdaleka to nedosahuje toho, co by si pravděpodobně představili. Protože tam byla taková zemní smyčka, že potom, že to, co Tomas oznámil, byla tam hromada těch různých nefunkcionalit a kontroverzí, tak v podstatě se ještě navíc stáhli, že jo, advertisři, to znamená ty, co platili, že jo, za reklamy, to znamená, že jim jako cirkulačně strašně moc jako klesly ty příjmy, které oni očekávali, takže chtěli to dohnat tímhle, ale už tam nebyla taková důvěra i uživatelů, takže ty tolik nebyli ochotní platit a no, je to zajímavá bize, no, v tuhle tu chvíli. Takže Martine... Ono je to celkově jako samozřejmě i složitější s tím, že jako Twitter Blue existoval předtím, že no, jasně, ano, jako, že to bylo jenom, že tam prostě přihodil super skvělé to, že najednou seš verifikovaný. Jo, když... Jinak jsme možná měli doplnit, že samozřejmě neexistují jenom tady ty verifikace, že tam zůstaly ty verifikace toho, jak se tomu říká, institucionálního typu, akorát mají jinou barvu odškrtávat, tak jestli se nemýlím, nebo jiný typ, to znamená, že tam je verified jako instituce, anebo politik a verified jako člověk, který si zaplatil, no. Ale já nevím, jestli to nebude měnit, ono to každou chvíli se to měnilo, takže těžko přesně říct, jak to dopadne, no. Takže, Martine, co, budeš verifikovaný uživatel? Těšíš se rozumě, na to? Já prostě si říkám, že není nic lepšího. Zase na druhou stranu, jako pokud mi to zvýrazní moje komentáře, sarkastické komentáře na stránkách, na kterých já komentuju, což jsou samozřejmě všechno, se kterýma perfektně souhlasím. Tak hele, možná by mi to stalo za tu srandu jenom. Tyjo, ale možná máš pravdu. Já furt čekám, já se snažím jako komentovat, já furt hledám, ať mi řeknou, jako v čem těch jejich problém. Oni vždycky, když nám napíšou neomarxismus, tak já se snažím jako kde tam jako můžete, prosím, jakože vysvětlete mi to, prosím, já tomu jakoby nerozumím a oni se to nikdo moc nevšímá, takže možná, že bych si připlatil, že by to bylo více vidět. Jo, že možná tam by to mělo tu hodnotu. Jednorázově, jako že bych to zkusil v tu chvíli. Provokace prostě jenom v rámci.
Možná. Takže to je ten, ano, to myslím, že to je ten účel a to myslím, že vlastně Markovi je jedno, jestli to uděláme z ironie, satiry, jestli to uděláme z recese, možná jsem chtěl říct recese na začátku, anebo jestli, prostě když mu dáte prachy, on bude happy, že jo. Přesně, jak rozeznáš ty, co platí ironicky a ty, co platí, protože si tomu věří, ano, že? Přesně tak, no. Což jako furt to znamená, že tam budeš muset dát to IDčko a tu fotku, no, což jako, no dobře, no. Jako, samozřejmě Facebook jinak vůbec nezná naše fotografie, jako to, že máš profilový fotce kytičku, neznamená, že když tam nahrál 7 fotek, že Facebook je nemá. V tuhle chvíli, ale jako, já věřím, že mají zajímavý data, jako tak či tak. Přesně hele, tak, jako. No. Cambridge Analytica už se nikdy nestane. Poučili se, všichni se poučili, tak. Jasně tak, a to je ten důvod, proč to řešíme. Přesně tak. Ale lidé, kteří tady tímhletím, jako to nemusí vůbec řešit, protože jejich identity jsou jako vrstvy, to je prostě vrstvy identity. A jsou ověřeni samotným svořitelem. Jsou Illuminati a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou 333 stříbrný stříkaček a skumiček fotografie Adam Flus, Pavel Šimil, Artek Prostor, ty na Korusko, DSK, Český Sopis, Hexman, CZ Marajet. Jsem jel to fakt a vidět, slyšíme osobně velké chrasty na 328 do 308, na Vardan Park, Gervant, Siloton, Jiří Prochy, Petr Pěnkava, ten tady není, Igor Tereš, Vrak, Křičkova, Lukáš, Arče, Maxwell, Vidě, Mojtřit, Galgan, můj NMK kanál Blue, Zad, Odlo, Petr Halapík, Mary, Jakubarin, Jan Renanský, Michal Lův, Pizbavý, Afon, Koníka, Nos a Eliška Přemysl na podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Jsi si představil jako nábor moderní církve, víš, když se modernizuje církev a prostě dostáváš verification badge na nějaký jako na život v podstatě tím, že jako seš ověřený Ježíšem, víš? Jako, no, možná, to jo. Dokázal bych si to představit, jako, že to je to, co si platíš v tom kostele, víš, americkým třeba. Ah.